Zdravím lidi a vítejte na kanále, kde se nepřirozeně naseru a něčím, na čem by ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o jednom velice zajímavém tématu. O tématu, které ve své hlavě už řeším nějakou dobu a říkal jsem si, že bych ho mohl přivést i k vám. Nejsem já úžasný, jsem já úžasný. Do prdel, co byste bez mě dělali? Co byste bez mě dělali? Pravděpodobně úplně to samé, co teďka děláte, protože žádný youtuber není zas až tak důležitý. A jsme snadno nahraditelný. Dneska ráno jsem si právě vybíral tričko ze skříně a našel jsem tam tohleto tričko, který krásně vystihuje právě tohleto. Mám tady napsaný expendable, nahraditelný nebo prostě odhoditelný, s cokoliv takovýhleho. Sice je to narážka na Star Trek, ale prostě většina z nás realisticky, ať jsou to baviči nebo právě internetoví lidi, jsou velice snadno nahraditelní. A já se domnívám, že ačkoliv si to třeba mnoho herců, zpěváků a tak uvědomuje, tak mnoha a mnoha youtuberům tohle přesně ještě nedošlo. Youtuberi si totiž mnohdy myslejí, že vytváří nějaký úžasný exkluzivní obsah, který by nedokázal, a ještě líp, vytvářet někdo jiný. To ovšem není pravda. Samozřejmě mnoho diváků bude nakycávat youtuberům, že s nimi budou vždycky od teď až po věčnost, předpokládám, ale Prostě není důvod si myslet, že to tak bude, už jenom když se koukneme na to, že většina našeho publika, který je ve věku 13 až 24 let, že je ten úplně ideální věk, kde lidi velice rádi přeskakují z jedné věci na druhý a nevědou ničemu dlouhou dobu pozornost. Vy, který spadáte do tohoto věku, neberte tohleto jako nějakou špatnou věc. Já si naopak myslím, že je dobrý proskoumávat různé možnosti, proskoumávat různé druhy zábavy a možná podporovat různé myšlenky, různé ideje a různé styly čehokoliv v různých částech vašeho života. Není na tom nic špatného. Tady by samozřejmě někteří mohli argumentovat tím, že sice nějaký publikum odejde, ale další přijde zpátky, což je absolutně úžasný, ale jde zároveň i o to, že nějaký YouTubeři se vynoří zpět. No ačkoliv se může zdát, že věci jsou, řekněme, neomezené, že počet diváků a tedy více lidí přece může sledovat více YouTuberů, to znamená, že vlastně to množství je konečné, no tak to není pravda. Zdroje jsou vyčerpatelné a realitou je, že mnoho z nás bude brzo nahrazeno nějakým jiným, mladším, chytřejším, vtipnějším, nasranějším člověkem. Otázka tady je, proč já dělám tohleto video. Otázka je, co vy máte dělat s touto informací. Vůbec nic. Tohle video víceméně dělám pro ostatní youtubery. Je to takové Memento Mori. pamatuji na smrt, to, že všechno jenom končí, jak chci je uvést do deprese. Není to krásný, já vím se v svině protože já na YouTube točím už asi přes pět let, tak se s oblibou koukám na ty kanály, které jsem sledoval právě před pěti lety, které mohly být inspirací pro mě a vidím, jak na kanále, který má 2 miliony zhlédnutí, ten člověk dostává najednou 20 tisíc zhlédnutí maximálně. A ten člověk se snaží uchopit zbytky svojí slávy a vyžívat si ty poslední kapky nevím něčeho. No ale jelikož já jsem hajzl, tak si tohle to docela užívám. To, co dál se tímhle videem snažím říct, je vlastně, YouTubeři, mějte plán B. Vždycky mějte plán B, plán B, který nesouvisí s tím, co teďka děláte. Je tady dost lidí, kteří právě mají docela solidní plány B a začali investovat peníze do nějakých projektů a takových věcí, který pravděpodobně budou jim umožní zůstat tak nějak, i kdyby padla jejich popularita, tak udržet si jejich, řekněme, životní styl. No a to je ta správná věc. Ale myslím si, že tohle nebude platit pro 80% youtuberů, který dneska jsou známí. Takže tohle je poenta celého tohoto videa. Pamatujte si, že všechno jednou skončí. Všechno jednou schoří. Takže děkuji, že jste sledovali toto video, samozřejmě vaše názory mi můžete nechávat v komentářích, ty nejlepší, nejkrásnější, nejúžasnější budou na konci příštího videa. A byl jsem požádaný, abych zmínil soutěž rádia Fine o Fine Ližák, protože ostatní youtubeři byli jiný nebo vázaný nějakou svou, že něco takového nemůžou udělat, nebo takovýhle hovadiny, takže já jsem ten hrdina, který to udělá. Podle všeho, Fajn Radio má soutěž o lyžák, což je lyžařský pobyt, já nevím, já jsem oberlý, co já vím o těchto věcech, pro celou třídu, kterou může vyhrát jeden člověk a tím se stát největším frajerem, který potom může vydírat celou školu. Tenhle lyžák je v hodnotě 750 tisíc korun a je někde na klínovci a je tam prostě ubytování a cestovný a ty skypásy nebo co se dělá, říkám, jsem oberlý jak to funguje, nemá tušení. Ale prostě všechno obsažený. Takže pokud chcete vyhrát tyhle ty věci a jak jsem říkal, vydírat vaší školu potom, uh, tak stačí poslouchat fun, Fine Radio a tam se dozvíte detaily. Jinak mi můžete sledovat na Facebooku a Instagramu, zatím se mějte a čau.